Rok utekl jako voda a karlovarští cyklisté z klubu českých turistů jedou na týdenní soustředění. Tentokrát na Máchač. Zlomek výpravy cestoval vlakem, ostatní autem. Alena byla nedobrovolně pěšá. Vypadá to, že se chlubí, jaký má na turistiku batoh. Ale kdež? Jenom si pomocí korzetu doléčuje nedávno zlomenou klíční kost. Áda nás vždy ve vlaku hostil klobáskou, řízkem a dalšími dobrotami. Začal ale vyznávat zdravý způsob života. Čili papričku, nechceš k čokoládě? Ne. Takže nám nabídl jen čili papričky a rajčata z vlastní zahrádky. Po krátkém posilnění na nádraží v České Lípě se vydáváme do kempu Čtyřístek ve Starých Splavech. Áda ale zabloudil a místo do Starých Splavů dojel do Dox. Zatelefonoval do kempu, že si ho máme vyzvednout u hotelu Heller. Na místě svatosvatě přísahal, že začne jíst maso, aby mu to zase dobře myslelo a už nikde nebloudil. A jsme všichni pohromadě, včetně oslavence Pepy. No to je dobrota. Oslavil 62. Mladíček jeden. První rozcvička. Tedy ne naše, ale dětí ze sousedních chatiček. Ukázali jsme jim, jak má taková správná rozcvička vypadat. Je třeba se bránit před příšerkou. Hezky, já vás tu vítám na první rozcvičce. Tak když jsme u toho jezera, u toho Máchova, tak je nebezpečí, že by z toho jezera mohla nějaká příšerka vylézt. Takže my se naučíme obranu proti té příšerce. Já se doufám, že se mi to podaří pustit. Vesnici se blíží. Pravý přišel. Pustíte zuby. Bože, sajer do pospíšil se, nepospíšil. To je ona, cvičitelka Eva, co nás vytáhla z postely na cvičku. Jo, takhle. Jinak by to stálo za bačko. Příprava na první etapu. Nejoriginálnějším trezem se pochlubil Petr s Marcelou. Opravdu jim to sluší. To mám napsaný, mí, že tam je dědeček a nějaký šestě se. Jo. A vypravujete si jak bratříšček. Bez elektro. Jo. A bez elektro, babička, dědeček bez elektra. Baterka tam opravdu není. První zastávka byla u novozámecké vyhlídky. Při troše štěstí lze na novozámeckém rybníku pozorovat vzácného orla mořského, orlovci říčního či síkořici vousatou. Tato ptačí pozorovatelna je na okraji obce Zahrádky. Naše Squadra Azura. Krajinka super, moc se nám to líbí. Tak jedem. Zdravíme, ahoj. Čau, zdravím. Máváme. Chceš úsměv nebo něco jiného? Máme namířeno na Panskou skálu, lidově řečeno varány. Tento čedičový útvar proslavila nejznámější česká filmová pohádka Pyšná princezna. Skála vznikla více než před 30 miliony let v období třetihor a čtvrtohor. Jsem dneska dosáhl vrcholu, nebo vyvrcholení, nebo jak to je. Skoro na záře. Cvičitelka Eva vyhlíží naše zvědy. Dostali za úkol,
aby se v okolí porozhlédli po nějakém občerstvení. Našli, moji rádcové, našli? Kafíčko. Kafíčko a zmrzlina byly kousek od panské skály Eňoňuňo. Díky, rádcové moji. To, co vidíte a slyšíte, je nácvik na cyklistickou hymnu. A Pepa už to zná. Každý rok je nová. Natáči u velký vody, sešli jsme se naše parta na rovný pohody, cyklo i pěšáci, krásky i pešáci. Přes den sportujeme, večer popijeme, nemyslíme na práci. Tak. Při společenském večeru se dostalo i na písničky. A tady je důkaz, že svět je relativně v pořádku. Áda totiž jako vždy nabízí mlsným jazyčkům čokoládu. Je to ještě otevřený ta kolárna? Cvičit. Není otevřená ještě. Ale jestli dneska vůbec někdo přijde cvičit po té včerejší velké tůře. Eva měla zbytečné obavy, jako první na rozcvičku přišel nejstarší cyklista Karel. Dobrý. Rozcvičku máme za sebou. Teď ještě připravit stroje a můžeme vyjet. Kdo nezamává povinně do kamery, toho večer čeká druhá rozcvička. Mávat, člověk. Ne, a jo, my nemáváme. No, mávám. To se to panečku na letišti v Mimoni jezdí. Je mimo jiné vhodné i na nácvik krasojízdy. Nejsou tady žádné kopečky ani auta. Prostě paráda. A nádherně se tady může závodit. Pojď, pojď tamhle, pojď. Pojď, Lízo. Lízo, pojď. Jedem, Lízo. Lízo, pojď, Lízo. Letiště v bývalém vojenském prostoru Ralsko zůstalo po Rudé armádě. Začalo vznikat koncem roku 1938. Na sklonku druhé světové války začala letiště využívat německá Luftwaffe. V letech 1946 až 1968 sloužilo letiště československé armádě. Po roce 1968 obsadila plochu sovětská armáda. Na chvilku jsme obsadili letiště také my. Tam chybí jeden. Jakoby chuť extra, jak se tam drží. Za nás. Aďo, vrať to, já jsem tam... Milanovi se cestou na průrvu Ploučnice rozbila zadní brzda. Na geniální řešení přišel Pepa. Chybějící pružinu, která tlačí brzdový špalek na ráfek, nahradil pružnou větvičkou. Opravdu má zlaté ručičky. Pepa bere pro jistotu ještě jednu. Asi vezal ještě jednu náhradní. Náhradní brzdu, ano. No. Větvička je namontovaná. Milan startuje. Do kempu to máme 20 km. Průrvě Ploučnice se také říká čertova díra anebo pekelný jícen. Nyní slouží jako atrakce vodákům, kteří splouvají Ploučnici. Tento umělý vodní tunel původně přiváděl vodu do Hamru. Nesmí však být málo vody. Podívejte se,
jak si kapitán této lodi s problémem poradil. Ahoj! Dřevěná součástka brzdy vydržela Milanovi až do kempu. Jsi jednička, Pepo. Další den pršelo, jen se lilo. A tak přišel vhod náhradní program. Kdo si v doxech vybral výstavu stavebnice Merkur, ten určitě nelitoval. Dámy jistě prominou a kousek tohoto videa přeskočí, ale pány bude určitě zajímat, že počátky stavebnice Merkur, která přežila všechny režimy, spadá do roku 1920. Tehdy se stavebnice v Polici nad Metují začala vyrábět. V roce 1940 přerušil výrobu válečný nedostatek barevných kovů. Na mále měl Merkur také po znárodění i v 90. letech minulého století. Tehdy firmu naštěstí zachránil podnikatel Jaromír Kříž. Připomínat, že vědec Otto Wichterle v roce 1961 sestavil z Merkuru první přístroj na výrobu kontaktních čoček, je jenom nošením dříví do lesa. Nevlídné počasí lze využít i k plavbě po jezeře. Máchovu jezeru se také říká České moře. Není to žádné jezero, nýbrž rybník. Založil jej ve 14. století na příkaz českého krále a císaře Karla IV. 130 metrů dlouhá hráz zadržuje celkem 5,5 milionu kubíků vody. Vypadá to, že dáváme židle dohromady, abychom si povídali. Velký omyl. To jenom cvičitelka Eva inovovala rozcvičku o cvičení s nářadím. Honza nevěřil vlastním očím. Příklady táhnou. No. Eva ukončila rozcvičku přípravou na snídani. Novinkou tohoto soustředění byla soutěž o nejelegantnějšího cvičence. Vyhrál Olda, protože necvičil v žádných vytáhných teplákách. Na rozcvičku vždy chodil pečlivě oholený a upravený. Prostě každým coulem elegán. Oldovo vítězství potvrdila předsedkyně Proty Jana. Olda opět na rozcvičce jako elegán. Krásný, v košili. No prostě úplně jednička. Část výpravy jede na bezděs. Vidíte to? Už se všichni naučili mávat na kameru. Nejlepší, jsme šťastní, my jsme tak šťastní. Číslo 1. Eva se rozhodla, že na bezděs vyběhne. Následoval jeden cyklista, ale neměl šanci. Eva byla v cíli první. Poběž, super, ještě kousek, už běž v cíli. Teprve s odstupem času si člověk uvědomí, jaká to byla tenkrát v srpnu 2020 nejen na bezdězu idylka. V prostorách hradu byla hlava na hlavě, ale roušku nemusel mít nikdo. V podhradí jsme si s prominutím mohli dát do nosu, co hrdl hráči. Neexistoval žádný zákaz pití alkoholu na veřejnosti. A když byste někomu řekli,
že jídlo za pár týdnů dostanete jen u vídeňích okének, tak se vám vysměje. Taková představa v srpnu 2020 patřila do říše pohádek. A tak po několika měsících nouzového stavu můžeme jenom vzpomínat, jak oslavenec Jirka slavil narozeniny. Co pak nám asi Jirka naservíruje o rok později? Že by jenom minerálku? Uvidíme. Co to jen ti Jožinové z bažin vyvádějí, že by nástup na rozcvičku, ale kdež? A rozloučení by potěšení postaví pod okny máj. To se jenom naši milí Jožinci loučí s účastníky zájezdu, kteří odjíždí domů o den dřív. Vy, co dneska už odjíždíte, tak to bylo pro vás. Jak to, že nebrečíte? My se přemáháme. Jo. Děkujeme, bylo to zpívat, tak jsme nemohli. Bylo to fajn, doufujeme, že zase za rok. Ale nejhezčí týden prázdnin, fakt. Cílem jednoho z výletů byl i státní zámek Zákupy. Prohlídka tohoto letního sídla panovnické rodiny Habsburků mne osobně zklamala. Průvodkyně totiž dlouze vypočítávala, kdo a kdy se panství, včetně zámku, v minulosti ujal. Stejně nudně referovala o stavbě a obnovách zámku. Ale ani Nil neřekl o zdejší bílé paní, bezhlavé mrtíři, tajných chodbách či dalších atrakcích. To na jiných zámcích jsou průvodci jinší kabrňáci. Na Mácháč se na nás přijel podívat pan cyklista s velkým C. Je to Evin Bratrnec, jmenuje se Zdeněk Kůz a na kole projel Jižní Ameriku. Kolik kilometrů jste najel, jaký státy jste navštívil poprvé? Poprvé to bylo, že jsme tu Chile, Chile dolů do Puerto Mont, tam jsme udělali obrátku, takže zase jsme jeli nahoru, ale zase přes Argentinou, pak jsme jeli část i autobuse. Na výpravy se Zdeněk vypravil s kamarádem takzvaně na těžko. Mimo Chile a Argentíny projeli i kus Peru a Bolívie. A v té roce byla ta první cesta? To bylo, no, to bylo přelom toho 2012-2013. No. A druhá cesta? A druhá byla zase přelom 2017-2018. Do března 2000. Kde se spali? No, tak měli jsme svou stán, takže jsme spali někde ze stánu, taky i v penzionech. No. Kdy vám šlo o život? Nešlo nikdy? Nikdy. Nikdy. Ani v tom dešti, jak si tam psal v těch knih, v tom jo, popisu, jak tak strašně pršelo, že jste nemohli ani tu silnici přejet. Já už nevím. Na kole mimo domov byli cyklisté nejprve 2,5 a pak 3 měsíce. Zajímala nás nejdelší etapa. 160, když podle, že byl třeba nějaký vítr dobrý, tak jo. Polovině, tak jo, ale někdy to se člověka zmůže i 50 km, když je velký vítr, nebo když jsme byli po nějakých takových těch kamenitých cestách, nebo jak to byla taková ta spraž, se skoro nedalo jet v podstatě. No. Mm-hmm. Jak Zdeněk říká, nejhorší byl na kole vítr. To kdo nezažil ohnivou zemí, neví, co je vítr. No. To jsem viděl filmy z toho, tak to jsem říkal, tam je pustina. Tam jsme opravdu skoro nedali. Zdeňkovi patří velké díky za poutavé a hlavně poučné vyprávění. Až totiž někdo z nás začne pofňukávat, že do toho kopce nevjede, tak by si měl připomenout, jak těžké to měl v Jižní Americe Zdeněk, když při každé z obou výprav musel našlapat tisíce a tisíce kilometrů. A hned by bylo pofňukání. Týdenní pobyt v kempu u Máchova jezera je u konce.
ještě se naposledy vykoupeme. A naposledy si posedíme u vína. Krásnou strávenou tady. A žije, verči, perči. Ano, to taky. Vracíme se domů. Ahoj.